Servus a vítejte. Já vím, že jsem říkal, že tato epizoda začne úspěšným splněním této mise, ale má dva důvody, proč začínám nebo proč se pokouším ještě jednou to natáčet na svůj kanál. Tenhle ten pokus, nebo tuhle tu misi. Za prvý, říká se do třetice všeho dobrýho, takže uvidíme, jestli na tom něco je, nebo jestli to jsou jenom blbý keci. A za druhý, dostal jsem spoustu rad od největšího borce, co znám, co se týče strategií. Takže s těmahle radama bych to měl zvládnout. Pokud to zvládnu, tak se ukáže, že je to fakt ten největší borec, co znám přes strategie. A nebo pokud to nezvládnu, tak se ukáže, že jsem jenom naprostej kreten, samozřejmě jenom v rámci strategií, nebudem do toho plíst žádný jiný hry, a bohužel budu stále v roli toleťáku pro vývojáře Blizzardu. Protože touhletou misí si se mnou vytírají prdel takovým způsobem, že bych je do těch prdelí nakopal všechny. No nic, to jsem zase trošku nechal s nervy ujet, ale to se bude stávat častějiš. Takže, jdeme na to. První věc, tohle mě nezajímá, první věc, tady. Tak, musím si to zastavit. Teď se musím fakt připravit, protože... Moment. Vzpomínám si na první radu. Jo, to půjde. Přesně tak. Dobrý, ale jo, dobrý. Měl bych přestat blbnout tady s těma šipkama. Jo, máš pravdu, je to mnohem rychlejší. Dobrý, to půjde. Už jsem ztratil 20 vteřin. Sorry, takže znova. Do prčic, moment. Ne, já potřebuju, nebo takhle, teďkonc jenom teda, kde, co, jo, tady. Tohleto, jak to vycvičí, za dlouho to vycvičíme, kde mám nějakou, vole? Ale sklapni, vole. OK, radu, že na mini se mám vysrat. Asi si vezmu k srdci. Tak, ale já potřebuju počkat, jak dlouho se bude stavět, tyva, to by mohlo být dobrý. A jak dlouho se bude stavět tohle? Aha, chápu, na hovno. Dobrý, takže, vycvičíme, sklapni, vole, ještě jsem nezačal, vole. OK, sorry, já jdu na šipky. Tak, já budu muset obsadit tenhle ten důl co nejdřív. Takže hned po startu vlítnout sem, vycvičit 5 šmejdů, který budou samozřejmě těžit a začít počkat. Ale tady odsud teda přišli, nebo tady přišli první. Hele, kreténe, co jsem se pravoval, blbečku? No, to už je jedno. To asi nestihneš, kámo. I když, mohl bys to stihnout. Zkusíme jeho vůli. Počkáte, já už mám všechny. Ale to jim taky, ty vole. Ještě teda... Podřídím se vaší. Tak, rovnou teda šoupnout to sem. Očarovat důl, jasný. To půjde, to by šlo. Takže. Vypadá to... Tyvo, to je dobrý, my jsme to zvládli s jedním zikuratem, no super, tak, ale jak bych to šoupnul? No, teď já si uvědomuji, že tohleto, nebo takhle, já tohleto začnu samozřejmě znova, protože já jsem chtěl jenom zkusit, já si na ty šipky nezvyknu, sorry vole, ale prostě si na ně nezvyknu. Tak, abych věděl... Jakým způsobem? Podřídím se vaší vůli. Tak. Jasný. Takže... Počkat, kde máme? Tohle jsou povozitel a hnus. Já potřebuji černou citadelu, abych... Provést výzkum. Počkat, moment. Černou citadelu. Hej, kámo. Hej, kde jste? Jo, tady jste, vole, blbouni. Dobrý, tak. Kde máme černou citadelu? Hřbitov, černá citadela, vyčarovat oltář, počkat, to je vlastně tohle, že jo?
Jasný, takže já to musím naši obranu vylepšit a teprve potom můžu vycvičit tyhle ty. Takže budem cvičit hnusy. Pokud máš, počkat. Aha, já nemám ty vole. Prdá! Dobrý, jak seš na tom typ? Útok 90, zbroj 0. Tak, jak jsou na tom gulové? 12, 14, 0. Tak, moment. Tady máme teda síť, jasný, tu taky musím vycvičit co nejdřív. Jo, uvědomuji si, že jsem udělal spoustu píčovin, ale všechny tyhle píčoviny můžu... Jak seš na tom, kámo? Máme to? Ty vole, jak bych to šoupnul, ty vole? I když to by mohlo... prolomili naši obranu. Takhle, hele, zatím, to prdele, já si fakt na ty šipky kurva nezvyknu! V klidu. Zatím ještě nejseš ani ty vole v 20. minutě a už seš nasranej. Keltuzat je napaden. Cože? No dobrý, to jsem stihl teda docela dost. Počkat. Stopu na lení. Naše vojska. Hej, kudy jste se sem dostali, vy kreténi? Hej, kreténe. Hej, už máš vyvinutou tu síť, vole. Vždyť jsem dal... Mrdat, vole, do píči, vole. Tak, moment. Nabídka. OK, tohle byl jenom takový pokus, kde co je, abych si zase nějak obnovil. Abych si to prostě zase dal do souvislosti všechno. Takže, konec hry. Nový start mise. Tak. Tohle nebyl žádný pokus, tohle nepočítám jako pokus, OK, to je jenom takový obeznámení s terénem, obeznámení s prostorem, jak to vypadá, co mám dělat první a tak dále a tak dále. Takže, jdeme na to, držte mi palce, protože tohle není o tom, jaký já jsem nemehlo, ale je to o tom, jak moc mi budete fandit. Takže, musíme vyhrát. Teďko tohle, to prostě tohle musí být, ty vole, ale tady bude problém, tady bude další problém. Dalším problémem bude to, že já si musím hlídat čas. Což je průser úplně největší, protože prostě Windows 10 mi řekl, Windows 10 mi prostě řekl, naser si, nebudeš hrát žádný starý hry, ty kreténe, nebudeš hrát všechny nový, vole, a starý, ty strč do prdele. Ale... Asi ve vývojářském studiu Windowsu si neuvědomili, že staré hry jsou někdy mnohem lepší než nový, ale o tom jsem tady mluvit nechtěl. Takže. Chce to trošku máknout. Takže, první věc, co uděláme? Pět akolitů, jdeme na to. Ty vám potřebuji ty šipky nějakým způsobem. Ty vás jsem víc nervózní, než kdybych měl rande s nějakou celebritou. No, to se nikdy nestane, ale... Ale možná, že se nikdy nestane ani to, že vyhraju. Tak, počkat, tady, jasný, takže. Pět, jasný, tak, tady vyvinout síť, tady vyvinout, co jsem chtěl vyvinout tady. Jo, tohle to... Proč je tady takhle blbě? Hej, kámo, pojď sem. Já zase, pardon, omlouvám se. Jsou připraveni. Tak. Podřídím se vaší vůli. Dělejte. Tak bude vykonat. Dělej, no tak. Mám jediné Lorde Ardasi, naši zvědové. Sklapni. Tohle to není dobrý nápad. Ty jsi říkal, že takhle bych to neměl dělat, ale... Výborně se nám budou hodit. Hovno. Tak, to zvládnem. Kámo, pojď sem, počkej. Nejdřív tady dáš, budeš opravovat všechno, co bude možný. Kde seš, ty vole? Jo, tady seš. Dobrý. Ty taky budeš opravovat všechno, co bude možný, nebo co? Vy kreténi! Hej, ty blbečku, vole, máš stavět, ty pičo! Keltu záda za každou cenu. Vyvolávání nesmí být přerušeno. Vy skurvení, to prdele, vole, kreténi! Jsou napadena! Zatracení jsou připravené, vaše přání. Pojď sem! Hej, do piči, ty vole, takhle blbě začít, ty vole, to je na hovno! Čarování dokončeno. Do piči, vole, kundy zamrdaný. No nic, tak okej. Okej, tak myslím, že začínat budu minimálně 10krát. Dobrý, takže... Vývojáři z Blizzardu, ano, přesně tak, vytíráte se se mnou prdel dál, i když jsem si myslel, že tohle to bude dobrý, ale ono to není dobrý, protože, jak jsem řekl, minule to šlo, minulej začátek, nebo
pro průzkum byl bez problému. Jenže ty teď prostě tam přišla banda čuráků, do prdele. Takže jdeme. Pojď sem. Dělej, kámo. Jdem to stavět sem. Dělej, vole. Už zase můžeš stavět, kámo. Dělej. Dělej! Nesr mě, vole. Co budeš, ty vole, nezájem. Tak. Dělej, pojď sem, kámo. Počkej tady. Můj osud je spečetěn. Tak, dělej, vole, dělej. Dělej, ty vole, musíme... Ty vole, co to nestaví, rychlejš, kurva. No jo, vole, nasrat. Tak, OK. Tak, ty budeš teda spravovat, tak. Ty vole, jsem nezačal vytvářet do prdele zase ty šipky, sorry. Už jste tady, kreténi? Nejste, vole. No tak. Dělej, pičo. Hej, počkat, já potřebuji tu armádu. Armádu, počkat, tady. OK, já vím, do prdele tyhle ty šipky, ty vole, já si na ně nezvyknu, vole. Tak, máme výzkum. Ochraňte Kelduzarda za každou cenu. Vyvolávání nesmí být přerušeno. No jo, vole, v klidu. Tak, pojď, dělej. Oni mi zabili toho zn... Ne, nezabili. Jo, zabili. Čarování dokončeno. Vy skurvený čuráci, vole. Do prdele, vole, no super, ty vole. Proč ty šipky nejdou, vole? Dobrý, takže, kámo. Tak, očarovat zlatý důl. Tady. Dělej, kámo, tak. Ty zatím, počkat, ty půjdeš teda sem, když do prčic. Zdokonalení je hotovo. Ty půjdeš sem. Můj život zanerzu. A jdeme stavět další. Můj osud je spečetěn. Jdeme stavět další, kámo. Ano. Do prčic, to je možná blbě. Hej, to si děláš pr... No super, ty vole. Hej, počkej, kde seš ty? Vaše přání. Pojď sem a opravuj, vole, co bude potřeba. Tak, já doufám... Do prdele, já doufám, že... Dobrý, v klidu. Už těžíte, vykreténi, netěží, vole. Se vaší vůli. Ale už tam můžete jít, ne, vole. Tak, paráda. Bezvěrci prolomili naši obranu. Vy kreténi! Do prdele. No tak! Dělej. Hej, nechte mi moje skur... Ty vy zasraný čuráci! Čarování dokončeno. Tak, super. Tohleto, jo, dobrý. Takže tady možná bude potřeba... To je jedno. Vycvičíme to sem. Tak, kde máme toho volného? Kde má být? Naše vojska jsou napadena. Tady. OK, to nevadí. To nevadí. Tak. Život zanerzku bude potřeba víc zlata. Ty vole, dopí. Já nemám zlato. Já prostě nemám zlato, vole. Artasi, vole, kde seš? Zase čumíš, ty vole. Zdokonalení. Tak, počkat, tady. Moment, tohleto se staví, OK, takže, tohle máme, ty, pojď sem, a opravuj, potřebuji tohodle, ty vole, nějakým způsobem. Prolita má krev. Dobrý, tak jedem, ty vole, to je málo, kurva, 150, tak bude ale, tu zůstaň tady, bezvěrci ale, prolomili naši obranu. Hej, vyčur, čarování dokončeno. Dobrý, ty vole, to půjde, takhle to půjde. Hej, vy kreténi, tady jich mám, ty vole, namrdáno, ty vole, a vy čup. Rodáci, tu vůbec nejdete? A proč tady nejsou? To prdele! Nemám nějakého volného. Tady. Podřídím se vaši. Tady. Kde má být prolita má krev? Mám jediné. Ty vole, vy kreténi. Kde má být prolita má krev? Mám jediné přání. Sloužit. Tak, a teď máme tři volný. OK, takže potřebujeme ještě jednoho. Tak, jdeme vylá... Ono se to ještě nepostavilo, do prdele! Tak, počkat, kámo. Ty... Počkat, já potřebuji tady nahoře. Vaše přání. Kde má být prolita? Tak, jedem. Bude mi potěšení. Dělej, kámo, dělej, vole, tohleto je potřeba osud je co nejdřív. Tak, ještě jednu dej na druhou stranu, tak, a dělej, kámo. A dělej. Tak, kde máme? Počkat, tohle. Šoupnem sem.
Tady to vypadá... Ty pičo, no tak to je prdeli. Zuřivost legie spaluje oblohu. Přehrady mezi oběma světy se hrou. Tak, pojďme! Dělej! Legie nám vyslala na pomoc pekelné psy. Ty debile, vole, ty máš opravovat, ne, kreténe, tak co tady si válíš zase šunky, ty vole? Tak, paráda. Tyve, ty pavouci mě serou, vole. No nic, musíme začít ale stavět. Počkejte, já bych mohl. Dobrý, máme černou, hele, říkal jsi hnusy, tak jdem stavět hnusy, vole. Bude potřeba... Prdol! Jenom dva, k čemu jsou dva hnusy, vole, kovnu? No nic, tak. Jdeme v klídku pomaličku stavět. Jsem ale posral, tady jsem měl blbě, vole, no nic, to nevadí. Počkat. Hej, počkat, kámo. Vycvič to. Teda vycvič. Hej, tohle se. Kolik tam potřebuju? 120. Máme. Tak dělej. Pojď, prachy, těžte, vole. Kreténi. Já potřebuji ještě jednoho. Bude potřeba víc. OK, tak. Teďko teda dáme ještě jednoho, kterýho pošleme teda sem dolů. I když tady zkusíme radši pro jistotu. Hej kámo, pojď sem. Ne. Co? Počkat, máme teda... Vy zasraný kundy, vole! Super, ty vole. Zdokonalení. Co zase? Čarování dokončeno. To je v prdeli, oni mi sejmou ty. Tak to je super, ty vole. Zdokonalení. Ale nevím, jestli to můžu... Jo, to bude na všechny. Tak, co ty, kámo? Oživit mrtvolu? Jasný, oživuj mrtvolu. Nevím, to je jedno, prostě oživuj, vole, nezájem. Tak. Nevím sice, co seš. Jo, to seš ty, OK, dobrý, pohodě. Tak, jdeme léčit. A já potřebuji akolitu. Kde je ten další, vole? Vaše přání, pane. Kde má být prolita má krev? Vaše přání. Můj život za Nerzu. No, dobrý, paráda. Tak, jdeme teda stavět dál. Tak bude jdeme teda stavět dál, dělej. Propojíme to tady s tím a čuráci se posadou, vole. Ano, pane. Tak, kolik máme peněz? 600, dobrý. Tak, to by ale stačilo, počkat, musíme taky trošku myslet na zadní vrátka. Tyve, tady mám zase ty vole... To prčic. No nic, nevadí. Tak, pojďte sem. Já potřebuju... Hej, kde mám toho volného? Podřídím se vaší vůli. Jo, tady, OK, tak. A ty pojď stavět, kámo. Ty pojď stavět sem, protože... Mám poslední dva gůly, vole. Tak to je super, ty vole. Tak to je fakt super, ty vole. Nic, vole! Ty čuráci, vole. Tady mi nikdo poroučil. Drž hubu a makej, vole, kundo. Čarování dokončeno. Hej, opravuješ tam? Neser mě, vole. Dobrý, to by šlo. Dobrý, tohle půjde. Sejměte tohle zmrda, vole. Dalara, vole, do píči. Čarování. Oni přesto jdou, ty vole, kreténi. No super, dobrý, nějaký... Pocaj! Tak, zmrdí, vole. Konečně. Tak, jak jsme... Ty vole, tohle musíš opravit, kámo. V pohodě. Smutek hladový. Tak. Konečně. Jak to... Ty vole, tady mám dvě... Čarování dokončeno. OK. Tak, kde je tenhle... Jo, tady, dobrý. Tak. Slouží. Postavíme to sem, další. Můj osud je ty vole, tady mám dva hnusy, super, hnusáci, vole. Bude potřeba dobrý, nevadí, trošku si tady s tím. Tak, moment, jsme na 20 minutách, já počkám teda až to, i když ono to je možná zbytečný, ale počkat, hnusové. Jak to vypadá tady? Dupr! Na tohle, dělejte, kreténi, dělejte. Tomu říkáš silná jednotka, vole. Prolomili naši obranu. Dávej si pozor. Tak, jdeme. Musíme na tyhle ty zmrdy. Opravuj, kámo! Ty vole, to je v prdeli. Oni mi to zničí zmrdi.
Dvaj! Do píči, to jsou kundy, ty vole! Legie nám vyslala na pomoc pekelné psy. Ta zvířata jsou pod naším velením, rytíři smrti. Naše psa. Dobrý. Dobrý. Takže moment. Oprav to. A nahradíme jí. Bohužel, bude to stát další prachy. Jak jste na tom vy? Super, těží, v pohodě. Tak. OK. Do prčic, tak. Já udělám něco, co jsem zatím teda v této hře zatím, teda v této misi zatím neudělal. Uložíme to. Tak, jak to dáme? Nemrtvý. Kurva, těžká mise, jenže to je moc dlouhý, takže je nemrtvý. Dáme tam nemrtvý 8. 1. OK, jako pokus číslo 1. Takže budu tam mít klidně 1000 uložení. Tak, máme teda 10 minut, zatím to vypadá hodně dobře, aspoň teda si myslím. Do prčic, já zase ale nedělám výzkumy do píči. Tyve 10. Kurva, kde mám tu skurvenou? Jo, tady, aha. Mrazivých vir... ne, gargoylů, pekelných ďáblů, vole. Tak to je super, vole. No nic. Tady to útočné číslo gůlů, hnusů. Jo, tak tohle potřebuju, dělej! Dělej! To prdele, proč to nemůžu nastavit, ty vole? Jo, tohle to už nevylepším. Tady, vole, nějaký, počkat, kanibalismus. To nepotřebuju, vole, protože... Čarování dokončeno. Počkat, teď jsem... Doprčit, teď jsem tady, moment, tak. Jak to vypadá tady? Pojď sem, kámo, nebo ne? Postav další, kámo. Prostě já to tady nebudu... Vaše přání. Tak, jdem to postavit semhle. Tak, uvidíme. Jak to tady vypadá? Armáda zatím v pohodě. Tak, dáme je sem. Aby vždyž tak byli... Tak, dáme další hnusy. Ale no tak. Kde? Jo, tady to je. Dělej, pojď. Jo, počkat, tady někde. No tak, ale, dobrý, tak, tady to dáme. Tak, šup. Ty půjdeš sem. Nebo takhle, dáme tam další, kolik stojí? 280, kurva do prdele. Hej, hovada, vole, pojďte sem. Kreténi, vole. Míte poslouchat, vole, blbou, jo, na tohle toho, ale nejdřív, vole. Hej, kde seš, ty, vole, jo, ty tady stavíš, vole, a máš tady opravovat, blbečku. Tak. Dělejte. Sejměte, vole. Dobrý. Tak. To prdele, já mám zase. Ty kreténi. Tak, pojďme. Dělejte. To je ono. Kde seš, vole? Jo, tady stavíš, ty vole, plbec. Máš jít sem, vole? Ty vole, ti to za chvíli zboří, vole. Ty vole, tak to je hodně dobrý. Tak, máme teda... Hej, kámo, potřebujem to tady začít propojovat. Kde seš, vole? Do prdele, kde mám toho poslat? Do prčeč! Vaše přání, pán. Aha, jasný. Tak, pojď, kámo. Tak, postav tady další. A hned za to další, protože... Nebudem vůbec, vole, troškařit, vole. A ještě jednu. Ať to trošku vypadá. Tak, to vypadá tady, tyhle, tohle je hodně dobrý. Ej, kreténi, kde jste, ty vole, jo, tady zase si flákáte, vole, do prčic, ty, já se to budu muset hlídat, vole. Vy debilové, vole, neserte. Ty čuráku, pojď sem, ty vole, ty máš spravovat, vole, blbečku. Do prdele, já jsem zase, super, ty vole. OK, tohle to by nebyl, ne, není dobrý. Ty vole, oni mi zase zničili kundy, vole. Tak ale ty vole, čumíte, vole, do... Dokončeno. Naše vojska jsou napadena. To vidím, ne, vole. Čarování dokončeno. Tak. To mi se tady fakt válí koule, ty vole, zmrdí. Čarování dokončeno. Co tohle? To se staví, dobrý, super, hele, kámo. Jediné přání, slouží. Tak, hele, kámo, potřebujeme tady vyplníme díru. Tak, šmejdi, ty vole. Tady mi nikdo poroučet nebude. Jak jsme na to?
Jak jsme na tom? Všechny jednotky jsou teda nějakým způsobem... To by šlo. Tak, pojďme sem. Zdokonalení. Kámo, nebudem troška řit, vole. Jak jsem řekl... Tak bude vykonat. Nebudem, nevím, kolik jich mám. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Super, tak. 15 minut, ty vole, měl bych... Kurva! Mluv, hlupák! Do prdele, já tam nemám zas toho... Ty zmrde! Ej, kreténe, vole, stejně seš mrtvej, pičo. Hej, seš tam někde, vole, spravuješ to někde, ty blbečku? Nespravuje, vole. Ty zasranás! Hej, oni tam čumí, vole. No, nevadí. Hej, kde mám toho? Kde má být prolita má krev? Naše vojska oni ho zabili. Jsou napadena. Oni ho zabili, no nic. Pojď sem, kámo. Bude mi potěšit. Ne, tady seš. Hej, vole, jdi do... Ne, vrať se zpátky, vole. Vrať se zpátky, kamaráde. Do prd... Ty vole, to je tak na... Čarování. Já jsem si to hlavně chtěl uložit, vole. Jdeme. Bezvěrci prolomili naši obranu. Jo, vidím, vole, nebo spíš... Dobrý, v pohodě. Hej, kde? Jo, tady. Dobrý, tak. Hej, idioti. Vole, srdce mi, pojďte všichni sem. Tady ale nám chybí. Tady na... To prdele, proč tady? Hej, ty pojď sem. Ty pojď sem, vole. Tady to zatím zprav, vole, něco, co tady prostě schází. Tak. Moment. Huh. Hele, nevím, jestli dělám správně, ale uložím to po druhý. A dáme samozřejmě, protože tady prostě nebudu nic riskovat, ne, nemrtvý, 8 jako 8. mise a 2 jako pokus číslo 2, tak. Pak to již tak při nejhorším můžu vždycky smazat, takže tyhle ty pejsky, počkat, proč zase jsem neudělal žádný výzkum do prdele? Tady to, proč je to tady na, no tady no, kdyby náhodou, tak, tady nepotřebuju nic vyskoumávat, tak tady to. A do prdele. A kurva, vole. Dělejte, kreténi. No prčic, ty vole, prostě nejde, vole. Hej, vy debilové, proč střílíte na tohle skurvenýho dopí... Jo, oni fakt jako nemůžou na tohle střílet. Proč se nemám... Jo, jasně, chápu. Tak. Tady jsem chtěl nějaký... Ne, tady jsem chtěl... Jo, tady jsem chtěl výzkum. Tak, další zdokonalit, vole, jasný. Ty vole, vy jste idioti, vole, do piči. Zdokonalení, jo. Ty ve, co to? Hovno, vole. Nabídka, načíst, vole. Nezájem, nahrát. Dělej, vole. Neser mě, vole, protože tohleto, ty ve, co to je, vole, za píčovinu. Co to je za píčovinu, vole? Tak, pojďte, kreténi. Mluv, hlupáku. A jdeme sem, vole. Tohleto zdokonalíme. Tak. Tohle to, jo, tohle je jasný, ty tady budeš řeprovat. Tohle to zdokonalit, vole. A proč? Tady mi nikdo porouče, jsou napadena. No tak, ale kurva do prdele. No tak, zničte ho, ty vole, dělejte, zničte ho, vole. Dělej! Ty vole, to je kunda, vole. Dělej, chcípni, ne, to zvládnem. To je čurák, vole. Podřídím se vaší vůli. Prdele, vole. Dávej si pozor. No nic, tady asi... Co zase? Jako nic jiného nešlo. Dávej no, si pozor. Počkej, gůle, ty sekej, vole, dřevo. Tady mi nechci do armády. Tak. Nebude. Hej, kámo, opravil jsi to? Ne? Ale to nevadí, opravíš to potom, vole. Ano, pane. Nejdřív postav tohle a pak můžeš opravovat dál, vole. Tak. Jak jsme na tom? Máme 12 minut, vole. Máme 12... Hej, do psí! Můj život zanerzhul. Hej, padni, postav to tam. Už to tam máš? Jo, asi jo, dobrý. Bude já vím, půjč. Šipky, sorry. Tak. Další hnusy, vole, jdem postavit. Potřebujeme další dřevo. Prdele. Jo, teď mi zase došlo dřevo. Super, ty vole! Do piči, vole, kurva, no, super, ty vole, mám ale taky jednoho gůla, vole, no. OK, počkej, kde máme ty gůly?
Tady, ne, tam další výzkum. Potřebujeme další dřevo. To jo, oni mi ho zabili. Čarování dokončeno. A kurva, vole, tak to jsem posral, vole, tak tohle se posralo, vole, takým způsobem. Hej, kurva, kde mám, jo, tady, ne, kde můžu, jo, tady já jsem píčal, vole, no nic. Tak, pojďme. Gůlové, tak, dělej, vole, budete těžit dřevo, vole, srte mě, vole, tak. Čarování dokončeno. Co ty, kámo? Hele, 10 minut mi schází. To zvládnem, vole. Tohle to už, ty vole, teď už to prostě neposeru, vole, OK? Jediné přání, sloužit. Tak, ty pojď sem, kámo. A do prdele, a do prdele. Hej, vy kreténi, vole, koukejte na ně vytnout, vole, debilové. A do hajzlu. Kámo, pojď sem, potřebuji tě tady, vole, spravuj, vole. Jo, ty seš tady a čumíš, vole. Tak ty tam nechoď, ty pojď zpátky, vole. Tak, jak jsme na tom? Ty vole, pojďme na tohle. Dobrý, v klidu, jo. Teď to doprav, ty vole, kámo. Tak, moment, já ty vole, teď nevím, jestli bych si to... Do prd! Vy zasraný zmrdi, vole. A kurva, do piče, já tady nemám... No super, ty vole, tak jako tohle to je úplně hovnu. Vy čuráci, co si tady honíte? Prdele! Ne, tohle vole. No super, ty vole, kreténe. Píče, já mám jednoho, ty vole. Tak to je prdeli, vole. Tak to je prdeli, vole. Hej, OK, takže pojď sem, kámo. Tyhle, co ty... Prdele, vole, pojď sem. Dělej, oprav to. Oprav to, kámo, tak. Jak jsme na tom? Blbě, vole, do píče. Tak, moment. V klidu, kámo. Seslali nám na pomoc mocné ďábly. Rychle je schromáždí rytíři smrti. Odteď poslouchají naše rozkazy. Pohodě. Ale já potřebuji tohohle toho. Kde má být prolita má krev? Až to teda spraví. Tady mi nikdo poroučet nebude. Počkat, já mám, OK, zase šipky nepoužívám. Já si prostě na to nezvyknu. Tak, tady teda všichni, jasný, dobrý. Do pr... A kurva, vole, do píči. Tak to je super, vole. Mluv, hlupáku. No tak. Dělejte, kreténi. Ty vole, ty tady ale není. Dělej, akolitu, dělej do prdele. Tady je, ty vole, dělej. No tak, dělej. No tak, dělej, ty vole, dělej, neser mě. Cože, co, kde jsou? No nic, hele, dělej, kámo. Já vím, že tady... Tak, pojď spravovat, vole, ser mě. Tak, sprav to tady všechno. Ty vole, dva, dobrý, tak, tady... Ale v klidu. Tak, já to potřebuju označit celou tu armádu. Tady mi nikdo poroučet nebude. Dobrý, nevadí. Dávej si pozor. Hej, kámo. Počkat, máme 8 minut. Možná... Možná je na čase udělat tohle. Vyberte si. Já tam zase nemám Artase, nebo co? No tak to je super, ty vole, to už má... Co zase? Už jich mám hodně. No nevadí, v každém případě to zatím vypadá... Nebo no, zatím vypadá, ty vole, to je... Bezvěrci prolomili naši obranu. Jo, přesně tak, vole, kreténi, přesně tak, pojďte na tyhle ty. Vy dementi, vole! Opravuj, kámo, do píči, já to nestihnu. To jsou čuráci. Tak, moment. Hele, v klidu, tohle to jako nemůže mi nikdo vyčítat. Nikdo mi nemůže vyčítat, vole, do píči, že to tady ukládám, přeukládám a vykládám, vole, zase. Tak pojďte, vy zmrdí. Tak pojďte, kundy. Na videa, píčo, vole. Čumíš toho, vole. Jako bych věděl, že tam přijdou zmrdi. Do prdele. Já tam zase nemám Artase, ty vole, do píči. Super, vole. OK, Artasi, vole. No, tak to jsem. Dobrý, tak to nic, vole. Píči, vole. Znova, vole, ne. Nikdo prostě mi nemůže vyčítat, do prdele, že to... Pořád takhle, vole, ukládám a dělám to
pokračujeme. To píči, já potřebuji Artase, vole, tam, kurva, nesertem. Ty vole, zasraný šipky. No nic, jdeme na ně, jdeme na ně. Tak, pojďte vyzmrdi, tak, pojďte vyzmrdi. Tak, tady leteckýho, síčku, ha, čumíte, co, kreténi. Tak, pojďte, pojďte, pojď. No tak, doj, to je ono. To je ono, pojď. Jak jsou na tom, tady toho sejměte. Sejměte tohodle, tyhle, ten mám málo života, vole, do píči. Ty vole, já zase nemám, kurva, já zase mám označenou Artase, vole, do prdele. Dělej, no tak, dobře. Tady mi nikdo poroučet nebude. Ty vole, vy jste normálně, ty vole, jeden, ty vole, si tam, doj. Jak, vole, útoči, to jsou kundy, to měl být, ty vole, manévr. Do prdele, to jsou zmrdi. Čo, tohle to udělat, vole? Jak tohle to vyřešit, ty vole? Jako děláte si ze mě, prdel. Oni, ono jich je 8, ty píčo, vole! V klidu. V klidu. A znova, vole, do píči. Znovu a lépe, vole, protože já... Tadle mise, vole, dokud to nedohraju, vole, dokud to prostě nedohraju, i kdyby to mělo trvat 4 hodiny, vole, i kdybych měl, ty vole, do 3 do rána, vole, tady u toho sedět, vole, do píči, tak prostě, ty vole, na to vlítnu. Tak, moment. Dávej si pozor. Hele, dáme to takhle, tímhletím způsobem. A konečně. Uděláme to jednoduše. Nebo ne jednoduše, vole. Jo, ono to jednoduše nejde, vole, protože tohle to jsou mrtky, vole, největší. Jděte, ale po nich. Hej, vole, budete si... Aha, já jsem tady zastavil jediný prostor, který jsem měl. Že jsem píča, vole. No nic, to se stává. Tak, cípněte. To je ono. Léčit, vole, Artasy, ty kreténe. Ale jděte, ty vole, na po jednom, vole, debilové, vole. Tak. Dělej, vole, sejmi... Dobrý. Super. Super. Hej, kundy, vole, zasraný. Jdeme, zpátky, tady už si poradí, vole, tady se s tím už poradí. Čeká, zkusíme tohle. Tak, super, jdeme, dělejte, vole, dělejte, kreténi. A kde je tady nějaký jeden, není, vole, do píči, vole, kde mám? Mám jediné, naše vojska jsou napadena. Super, ty vole, super, fakt super, ty vole. Jdeme, vole, pojďte z toho, vole, kreténi. Ty čuráku, jdi už do prdele s touhle bouchačkou, vole, dělovou, vole. Ty vole, jak to, že nemám Artase? Tady mi nikdo poroučí. Ty kreténe! Konečně. To je píčus, vole, zasraná. Aha, já mám tady, ty vole, vyšle. Hele, kámo. Hele, kámo, máme 6 minut, vole. Máme 6 minut, vole. I kdybych tady měl chcípnout do píči, vole, tak prostě... Počkat, moment, já potřebuji... Jo, tady máme ještě, víš, tak pro jistotu další. Počkat, kolik máme těch... Kolik mi zbylo pavoučků? Já potřebuji... 4, OK, Artasy, vole, kreténe. Tady máme jednoho těžce raněného, takže ho vylečíš. Prdele! Hej, to jsou kreténi. Hej, do pr... Vy čuráci, kde jste, vole? Kam jste zmizeli, vole, mamrdi? Neserte mi, kurva. Hej, ale stejně bych jen se měl poslat. Jo, to je ono. Vy čuráci zasr... A do prdele, a do prdele. Střílejte na tohle, vole, já to nemůžu... Jo, super, kde mám tady volnýho? Nemám. Ty kreténe, pojď sem. Tyhle, to jsou čuráci. No, tak to je píči, vole, tak to je píči, vole, do prdele. Čemu je tady, tyhle, tisíce, vole, zikuratů, vole, do píči, vole, když tady ty mi... Hej, vy debilovní hovada, vole, prostě vlítněte na tohle toho skurvenýho, zasranýho, čuráckýho, zamrdanýho kouzelníka, vole, do píči. A tohle to pomrdaný auto, ty vole. Do tohle, vole, kreténi! Ty vole, on ještě tady čurák. Já se poseru, vole. Proč ty vestříte na ty pidižvíky, vole, kreténský věže, skurvený zikuracký, vole, do píči. Kde mám toho skur... Jsi měl opravovat, ne se nechat zabít, vole! A proč opravuješ tohle, vole? Máš opravovat tohle, vole. Mluv, hlupáku! Jdeme, ty pičo, tak to je hodně hajzlu. Do prdele, já nemám. Pojď sem! Já ho nemám! Vždyť jich mám tady... Pardon. Tak, OK, takže. Vždyť jich mám tady zase 6, ty vole, do píči. Pojď sem. A koukej opravovat, vole.
to jsou čuráci? Hej, do prdele, vypal... Hej, to jsou skur... Hej, vole, já už fakt nevím, ty vole. Hej, co ty po... Jo, aha, ty utíkáš, protože na ně nemůžeš, vole. Hm, super, ty vole. Tak to je super, ty vole. Tak to je fakt super, vole. Pojď sem. Uhni, vole. Bude mi potěšení. Tak. A jdeme stavět, vole. Mám jediné přání. Kolik mám peněz a dřeva? Dřevo dobrý, peníze dobrý. Můj osud je spečetěn. Ty píčo, tak to je super, vole. Tak to je fakt super, ty vole. Tak bude vykonáno. Ale já myslím, že stejně přijdou tudy, vole, kundy. No nic, potřebujeme víc pavouků. Kolik mám pavouků? 3? Ale já tady vycvičím pár pavouků, protože... Já potřebuju... Tady dáme další hnusáky. Dobrý, tak počkat, tady dáme ještě, tady odsud, jo, dáme tam ještě ty dva, vole, seru na to. Tak, a další výzkum samozřejmě, protože jsem idiot, tak tady výzkum napodíhá, vole. Počkat, co tohle, vole, nějakýho vole, tak. Hej, ty debilní hovado, vole, proč jsi tady schovaný, zaríglovaný, vole, blbečku? Čarování dokončeno. Ser mě, vole. Tak, hele. Čarování dokončeno. Tak, počkat, tady teda... Vylepšíme. Čarování. Vylepšíme, super ty vole, fakt super vole. Dobrý, tak jdeme. A do prdele, a kurva vole. A do píču, tak to je super ty vole, tak to je fakt super vole. Tak dělej Artasy vole, neser mě. Dělej Artasy vole, do píči, kde se flákáš zase ty parchante vole. Zavte tohle skurvenýho zmrda, vole, ten už takový začínám jebat, vole, čurák, vole. Tak, OK, tak to je v píči, vole. Tak jestli přijdou odsud, tak jsme v píči. No ale většinou ty poslední přišli ze zhora, kde mám teda zatím všechny, nebo všechny, většinou. No prdele, no tak neumírej, kámo, dobrý. To jsou zmrdi. Tady mi nikdo poroučet nebude. Dobrý. Ty píčo, zas tady ty skurvy syni do pí... Hej, že byste ty vole trošku mákli, vole čuráci. Ty vole, proč sní ty mamrdi, ty vole, do těchhle těch bejsraní skurvy synů do píči, když tady ta mrtka, ty vole, to nadělá, ty vole, takový bordel do píči, vole. Čuráci, vole. Do píči, teď jsou ještě tady, vole, tak to je super, ty vole, tak to je fakt super, ty vole. Jak tohle to kurva do píči mám udělat, vole, vy kundy, vole. Super, vole. Hej, vole. Co zase? No sem pojďte, ne, vy čuráci, vole. Postarám se, aby se Minuta a půl, ty vole, už jsme u konce skoro, ty vole, do píči. Jsme skoro u konce, vole, do prdele. Hej, cípni, vole. Cípni, mrtko! Cípni! Dělej, vole. Plivej po nich, ty skurvený sítě, ty vole! Nevzdávejte se! Musíte obránit Keltu záda. Nastává hodina našeho vítězství. Přesně tak, vole. Ne hodina, minuta našeho vítězství. Cípni! Hej, kde ten skurvený, ten zasraný čura? Jo, tady seš ty, ne, to nejseš ty. Jo, seš to ty brdko! Tak ty cípneš, vole, jako první, ty píčo, vole. Ty cípneš jako první zmrde. Zabte ho! Tak tohle je v hajzu. Ty vole, tady je mela, vole, že nevím vůbec, co se děje, vole. Takže sorry, vole, já prostě nemůžu ani vole, kontrolovat, co se děje. Věž, že mi rozmrdali úplně všechny. Super, ty vole, vynikající. Já nemám prostě žádný jednotky, vole, což je... Perfektní, fakt perfektní. Hej, ty vole, tady máte hlídat, vole, kam tu záda vykreténi, vole, do prdele, neserte mi, ty vole. Čuráci, hej, pojďte. A do prdele. Vyserte se, už máte toho, jo, dobrý, tak dělejte. Ty kreténe, ti do, ne, serte na to, tady mám prostě, ty pičo. Hej, 20 vteřin, kurva, 20 vteřin, ty pičo, pojď. Zabte je všechny, ty vole, zmrdi zasraný Artas, že umřel mě úplně u prdele, vole. Je mi úplně u prdele, 10 vteřin, pojď! Pojď! 5! No! A jděte do píči, vy kundy zamrdaný, skurvený pičusové! Přijď, Lorde Archimonde,
Vstup do tohoto světa a dovol nám hřát se ve tvé síle. Přeste se, smrtelníci, a zoufejte. Zkáza vstoupila na tento svět. Odvedl si dobrou práci, malý liču. Můj plán vyšel skvěle. Lorde Archimonde, všechny přípravy byly dokončeny. Výborně, Tichondrie. Protože krále ličů už nebudu potřebovat. Budou odteď řídit pohromu páni děsu. Jak si přejete, lorde Archimonde? Brzy nařídím zahájení invaze. Ale nejprve uštědřím těmhle ničemným kouzelníkům lekci. Rozdrtím jejich město na prach. To musí být nějaký vtip. Co s námi teď bude? Trpělivost, mladý rytíři smrti. I tohle král ličů předpověděl. Ty možná ještě dostaneš příležitost v této velkolepé hře. Moment. Já se omlouvám teďko tady, protože vzhledem k tomu, že minule se video nenahrálo tak, jak mělo, nebo ta vlastně ta cutscéna, tak jsem ji zastavil. Jo, nevím, jestli se začala nebo začala přehrávat, nezačala, ale pro jistotu já to tady ukončím, nebo tady zastavím, nebo přeruším nahrávání, nahraju teďko tu, nebo takhle, podíváme se. Ne, počkat. Takže moment. Nějak to tady vymyslíme, OK? Ale ještě předtím prostě se musím hlavně poděkovat. Díky, kámo. Díky, seš borec, ty vole. Fakt, jako bez tebe bych to nezvládl a myslím si, že bez tebe by minulá epizoda byla úplně ta poslední a asi bych to nedohrál, protože tohle mě fakt jako dokázalo vždycky zlomit vás, ale dokázali jsme to. Dokázali jsme to, díky. Takže, teďkon teda, moment, já se podívám, jestli tady začne nějaká cutscéna další, nebo nějaký zase rozhovor před novou misí, ale pokud jo, tak bych to zase stopnul. OK, takže, máme teda za orky. Takže, já tady teďko přeruším nahrávání, nahraju jenom samotný video a potom se vrhneme teda na kampaň za orky, OK? Počkat, ale to jsem do píči, vole, takhle jsem to nechtěl, ty vole, prdelé, vole, tak moment, jdi do háje, tak počkat, pryč, sklapni, pryč, tak moment, konec hry, ukončit misi, tak, správně, OK? Jo, prohrál jsem a je mi to fuk, protože jsem hrál asi tak 3 vteřiny, vole, takže jsem nemohl vyhrát ani do píči. Tak, jak jsem řekl, hej, to jsem nechtěl, jo, zpátky, dobrý, super. Takže, tady se podíváme na poslední video, protože tohle si chci užít, vole, tuhle tu scénku si chci užít a zasloužím si to. Fakt, jako, nebo takhle, jako asi bych to nezvládl sám, ale užijem si teda teďkonc to video a kdyby náhodou zase tam byl nějaký problém, tak se s tím nějak poradím, ale video bude bez nějakých dodatků na konci, takže jdeme na to. Dark room. With doom.
se Farazamanar Kutamus. Belar Sumaris, Azaratha, Rakas, Ikula. Tak. Video se nahrálo, mám to zkontrolovaný a viděli jsme teda, jak ten vyvolaný, kterýho jeho jméno neznám, nebo si nepamatuju, nebo je mi to prostě fuk, ale to nevadí, prostě ten, kterýho jsme vyvolali, Archimondo, nebo nějak tak se jmenuje. No, to je jedno. Viděli jsme, že má schopnost si postavit z prachu stavbu, stejnou, jako je ve skutečnosti, co znamená ve zmenšeném měřítku, jenom mávnout rukou a všechno zničit, teda tu skutečnou stavbu. No, tak jako, co s ním? Asi má svý plány. No, necháme ho zatím u ledu a jdem se teda podívat na začátek teda kampaně orků, ale dál bych nepokračoval, jenom se podíváme na ten začátek, i když no, možná, že si to nechám na příště, nebo necháme si to na příště, protože přece jenom si myslím, že tohle bylo hodně intenzivní a teď už je na čase trošku zase zvolnit a navíc teda, když už jsem, ono to bude takový kratší video, i když přes tu hodinku tam asi budu mít, ale vzhledem k tomu, že slovo, který jsem dal, to znamená, že bude vycházet jenom Warcraft, dokud nedokončím kampaň za nemrtví. Tohle slovo jsem splnil, takže myslím si, že teďkonc možná Warcraft den, dva, možná týden, měsíc, to je fuk, nebude vycházet. Ne, dělám si srandu, samozřejmě. Teďko, když jsem tuhletu misi zvládnul, což je prej teda v polovině, nebo jsme v polovině, protože tam je ještě třetí kampaň za orky, čtvrtá za elfy a na konci čtvrtý kampaně je další, nebo poslední kampaň, nebo poslední mise za elfy je srovnatelně těžká s touhletou, takže teď už by to mohlo být, nebo doufám si, že to bude dobrý, že to bude v pohodě, ale co jsem chtěl říct, ty vole? Jo, už to mám. Ale Warcraft teda teďkonc nejspíš na chvilku nebo na den, dva odložím a zkusím. Buď bych zahájil nějakou úplně novou sérii, nebo se vrátím k Lords of the Fallen, i když tam to zoufalství se vyrovná zoufalství, který jsem prožíval vlastně předchozí dvě epizody ve Warcraftu, takže nevím, jestli vůbec Lords of the Fallen jako dohraju. Ne, že bych jako nechtěl, ale prostě na to nemám. A pak jsem četl recenze, ty vole. A to je snadný, ty vole. Šup, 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 za 6 hodin to mám hotový, ty vole. Já jsem nahrál 5 epizod, ty vole. A nenašel jsem ještě ani Kásla, vole. No ale k tomu jsem nechtěl vracet, nebo já jsem tady rozmlouvat o tom, jak to je, není. Takže, co se týče teda Warcraftu, jo, jenom prostě pár slov o nějaký dalším vývoji mýho kanálu.
Jo, teďkonc teda asi zahraju si nějaký jiný hry určitě. Tu Penumbru, Requiem, nějakým způsobem uzavřít tu trilogii a uvidím, co dál. A pak se samozřejmě zase vrátíme k Warcraftu, ale myslím si, že po těch třech náročných, nebo po těch třech náročných pokusech týhletý těžký mise budu potřebovat pauzu a trošku si odpočinout od té hry, takže nezlobte se na to za mě, nezlobte se na to, do prdele, nezlobte se na mě za to, že teďko udělám chvilku pauzu, ale teď mělo by to být snadný, nebo co jsem slyšel, tak to bude snadný, aspoň teda doufám, až na tu poslední misi teda, ale jak říkám, potřebuji teď trošku zase změnu, jo, protože tohle mě fakt vyčerpalo a uvidíme teda, jak to budu zvládat všechny hry a na co prostě budu mít zkrátka náladu. Takže, to bude teda pro mě, prdele! Já už ani mluvit nemůžu, takže já to tady prostě musím ukončit. OK, takže to už ode mě pro tento díl a tuto epizodu bude všechno. Takže díky, že jste se podívali, díky moc za všechny rady, moc si toho vážím a jak říkám, jako dělám to nebo natáčím, protože vás to baví, aspoň teda některý z vás, ale díky za to a díky vám jsem to dohrál, protože tady nejde jenom o to, že řeknu takhle držte mi palce a zvládnu to, ale teď ty rady fakt mi pomohly všechno, co jsem prostě dělal blbě. Jo, já v první nebo druhý nebo první epizody byly takový, dostal jsem komentář, že každý Warcrafták brečí, když se na mě dívá. Jo, já doufám, že už to není, už prostě nebrečí, už jsou třeba jenom smutný, nebo už prostě nějakým způsobem mě tak trošku přijali za Warcraftáka, protože já tuhle tu hru fakt jsem si zalíbil, fakt mě baví a bohužel, jo, prostě nebudu asi nikdy tak dobrý jako ostatní, ale tady jde o příběh, v té hře jde o příběh, o to, jak to navazuje, co se děje v tomhle světě a to bych rád nějakým způsobem dokončil. Samozřejmě nesmí chybět Frozen Throne, to se chystám hned po tomhle tom, ale říkám, tohle to nebylo úplně vhodné rozhodnutí, když jsem si řekl, že budu jenom jednu hru, jo, na začátku jsem to dělal, ale to jsem hrál Zaklínače 1, 2, 3, tak tam to bylo jasný, že jo, prostě Zaklínač, tyhle, ten vás přiková k židli a pak si říkáte, ty vole, zdejď za 10 minut stávám, kurva, no nic, tak těch 10 minut ještě budu hrát a pak půjdu tam, kam mám, třeba do práce, že jo, ale ne, že by mě Warcraft nějakým způsobem přikoval, ale tahle mise poslední byla hodně náročná, jo, nebudu zastírat, že prostě bez těch rad bych to nezvládl, jo, nenapadlo by mě prostě rozmístit nebo stavět ty zikuraty těsně vedle sebe, jo, to by mě fakt nenapadlo, hold, prostě nejsem na strategie, buď se s tím smiřte a koukejte se na tyhle videa dál, anebo ne, žádný nebo není. Prostě prosím, smiřte se s tím a koukejte na mý videa dál. Takže, ale to už bude všechno a já myslím, že jsem se tady zase rozpovídal, i když ono to je občas potřeba. Já jsem i uvažoval o tom, že bych občas, jednou za občas prostě dal nějaký informační video, jenom takhle prostě říct, co bych chtěl hrát, co bych chtěl nahrávat, kdy začnu tohle, jak to vypadá s touhletou hrou a tak dále a tak dále. Ale to jsou zase takový už jenom plány do budoucnosti, takže nevím vůbec, jak se to vyvrbí. Takže, ale teďkonc už fakt končím s tím kecáním. Omlouvám se, že pokud jsem tady takhle jako zase jenom kecal a viděli jste z Warcraftu jenom tady nějakýho levitujícího, to je zrovna možná ten Kel'Thuzad, nebo nevím, to je jedno. Počkat, aha, tak to těžkou jste se postrali, ne, vole, těžkou obtížnost. No nic, takže, omlouvám se teda, že jsem takhle rozpovídal nakonec prostě o těch nějakých svých plánech a o tom, jak to bude, co to bude, ale myslím si, že občas je to potřeba. Takže
abyste měli tak trošku představu, jakým způsobem se bude ubírat můj kanál. Takže díky, že jste se podívali, doufám, že jste se epizodu užili. Ještě jednou díky moc, nejenom za to, že jste se podívali, nejenom za to, pokud byste dali like, budu moc rád, takže za to díky, pokud byste dali odběr nebo komentář napsali, za to budu taky strašně moc rád. Ještě jedna věc, omlouvám se, že neodpovídám na všechny komentáře teďko v tuhle chvíli, ale tímhle, nebo prostřednictvím tohohle toho videa teda za ně děkuju. Jo, protože tam jenom radu já si je samozřejmě beru k srdci, samozřejmě komentáře si čtu, takže díky za ně, vážím si toho a jsem za to strašně rád a mám z toho velkou radost. Takže díky moc, ještě díky za veškerý rady, které jste mi dali k této misi, cením si toho, protože bez těch rad bych to nezvládl. Jo, takže díky vám jsem to zvládl. Takže ještě jednou teda díky za všechno, mějte se a u další epizody servus.